Kdo z nás nemá na zahradě něco, co by si radši přál zamaskovat, schovat, zbavit se toho, prostě to tam nemít. V zahradě mých rodičů je to pro mě tenhle velký zelený poklop od bazénové čističky. Leží přesně mezi skleníkem a bazénem a pokaždé, když se podívám tímhle směrem, úplně mi to praští do očí. A proto jsem chtěla vymyslet něco, co tenhle poklop zamaskuje, ale zároveň musíme mít k němu jednoduchý přístup, protože samozřejmě se potřebujeme k filtraci občas během sezóny dostat. Takže chci udělat něco, co půjde kdykoliv jednoduše sundat nebo posunout. A mělo by to pěkně do záhonu zapadnout a ne razit jako vosa na bombóně. A tak jsem se rozhodla vyrobit si svůj vlastní umělý kámen, což bude daleko lehčí varianta při občasné manipulaci než s pravým kamenem. Celý tento proces rozdělím na 2 videa. V dnešním dílu videa uvidíte první postup výroby, jak si takový kámen vytvořit, od použitého nářadí, materiálu, tvarování, přes vrstvení až po usazení kamene na své místo. A v dalším videu příští týden, potom jak jsem betonový vzhled totálně změnila na přírodní pomocí hlíny, barev, mechu, rostlin, aby co nejvíce zapadlo do okolní zahrady. Takže pojďme se pustit do toho. Postup výroby kamene číslo 1. Co budu potřebovat? Pytel cementového lepidla pro venkovní použití 299 korun, míchací metlici, vrtačku, konev s vodou, kbelík na míchání cementového lepidla a druhý kbelík pro metlici, aby mi na ní lepidlo nezaschlo. A samozřejmě velmi schopnou kamarádku, která je vždy připravená pomáhat mi při jakémkoliv projektu. Začali jsme tím, že jsme si cementové lepidlo po částech rozmíchali ve vodě tak, aby nebylo tekuté a dobře se nám nanášelo na polystyrén.
Tak a teď to nechám uschnout další 48 hodin a pokusím si to nějak převést do zahrady k rodičům, kde to uvidíte stát na svém místě na poklopu od bazénové filtrace. A v příštím videu vám potom ukážu druhý možný postup při vyrábění cementových kamenů a celkovou úpravu kamene, aby vypadal opravdový a ne jako kus betonu. Děkuji vám moc, že jste se mnou strávili čas a těším se na vaše komentáře. Zatím nashledanou u druhé části videa. Bohužel větší ten kámen jsme nemohli udělat, protože už tak je to 140 cm na 140 a nevlezlo by se mi to vůbec do auta.